této písnice něco. A první otázka, děti, kdo nám sem přijde říct, co je to čivava? Pojďte nám to sem říct, co je to za zvláštní zvíře, vám poradím. Bíla už tady je připravená. Tak co je to čivava? Výborně. A řekněte nám, čím je ten pejsek zvláštní? Čím ho poznáte od ostatních pejsků? Že dělá hap, hap a honí kočky. No to, většina pejsků honí kočky, ale čím je ta čivava jiná taková proti všem pejskům? Výborně, že je malinká, no máš pravdu. Je hodně malinká, tak musíme dávat pozor, abychom na ní nešlápli, že jo, někdy taky, není ani vidět. Tak a děti, další otázka. Hodně pejsků se má také velmi dobře, protože nejsou jenom ubohodíčky a tohleto, ale existují také různé služby, různé salony pro pejsky, že jo, nebo také nás zajímá, jestli víte, co se v takovém salonu s pejskem dělá, co tam pejsky všechno dělají. Koupou ho tam správně, co ještě s ním dělají v tom salonu? Ano, učesávají také správně. Koupou, no, správně, ano. A teď mě děti zajímá, víte, mají také pejskové oblečení? Viděli jste už někdy pejska s oblečením? Jaký oblečení? Řekněte to Víle do mikrofonu. Kabátek. V zimě, že když je zima, tak mají kabátek, ano. A nějakou vestičku. Ano, vestičku. Co ještě dalšího můžou ty pejskové mít třeba? Mají také kalhoty, viděli jste někdy kalhoty na pejskovi? Bačkory. Bačkory, no tak to je zajímavý nápad. Bačkory, no taky asi určitě jsou nějaký psí botičky. Takže dneska vlastně se takový pejsek má velmi dobře, že jo, který chodí do salonu, vykoupat se, očesat, ještě ho tam oblečou v zimě. Správně, děti, takže pojďte si zatancovat ještě jednu písničku a potom opět my zahrajeme něco pro rodiče. Pojďte hezky tančit. Jak se motor pohrubuje, papoušek se naparuje, týrá nás, jen tak tlouka kalů. My moc prýmá po těle, říká vám, věřte mě, přátelé. Všechny stále tu je kolem, tak telepuje, týrá nás, žádný kalů. Cítím pláně láhy, kdy s tebou sám, tím vykazí náladu. Stává se drsnou výpravou svým žádným kakadům. Svoje do těl, studi na hel, květě z větru, baka hel. Zvrte tě, vrde baky na hel, tvoje se, tvrde baka hel. Vrde tě, těm hel, baky na hel, vrde svo, vrde pa, vrde baka hel. Zvrte tě, vrde baky na hel, vrde tě, vrde baky na hel. Vrde tě, vrde baky na hel, vrde tě, vrde baky na hel. Vrde tě, vrde baky na hel, vrde tě, vrde baky na hel. Jak se motor vyblokuje, na pošek se naparuje, týrá nás, jen teď tlouka kalů. Jednou mi do hlavy nejde jen, jak se on dostal z té klece ven. A když kamry stále tuje kolem, tak tak tohle tuje, týrá nás, žádný tlouka kalů. Ale věc je důží, když jí úspěch má, tím kazí náladu. Stop, put it on, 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 put it on,
je týraná. Žádný te kakadu. Na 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 Tak děti, to byla veselá písnička opět pro vás a je tady čas, aby opět dechová hudba Vávrovanka z Podřibska.